celá situace do toho, jenom tak vůbec já začínám, tak protože všechny všichni stejně jenom jakákoliv zmizelá hmota. Jasně, je to zajímavé, že to je rozdělit. Ledovce jsou většinou takový ledovce z plazy, jsou to takový využívání toho štítu. Co se týče tady, tak tady máme fotky především ze Špitve. A tohle jsou asi všechno ledovce, které končí vodou, končí nějaké fjordu, nebo tam možná řekou a do toho postupně popadají. Ale než do toho, než do té vody spadnou, oni vlastně pak vlastně tíhou a pod gravitací pomalu tečou. Jsou to takový jako ledový řeky vlastně, nebo spíš to není úplně smrzlé. Nevím, jak to pořádně říct, jo. Ale není to smrzlá voda, je to teda led, mořský led, ale jsou to takový jazyky. Taková améba, ten štít, co se týče v Alpách, tak to jsou opravdu ledovce, které začínají postupně teda hodně dobrou, ale a taky tam končí, prostě nějakou řeku, a taky se postupně pohybují, takže kdyby nepřibývaly, tak vlastně postupně odplazají se někam do hodinu. Tak to mi napadá taková osobní anekdota. Když jsem nedávno byl na Islandu, tak jsem taky navštívil jeden ledovec. Byl jsem vlastně překvapen tím, že běžně o ledovcích uvažujeme právě jako v té majestátní stálosti nebo při nejlepší takové pomalosti, že si máme problém představit ty ledovce jako něco, co je živé a dynamické. Mě napadá právě jedna taková konkrétní a takový konkrétní led, když jsem se díval na ledovec a jak se na něj díval, tak jsem poslouchal vlastně tání toho ledu v většina tým asi se pořád musí pohybovat, která tady neuvěřitelný tlak s tím.
Ale i
určitě je velmi zajímavé, co tam dělá, ale většinou se ještě vztah ke mně tak jako zlepší, když jim řeknu, že teda jsem pět ke mně a že zkoumu s náma mikroorganismy a ledovci a takový. Často tam jsou dánové, myslím, že jsou spíš geologi, a jsem tam kolem zkoumu a rozvoje voda. Ještě je to dobré, je to v pohodě. Ještě je to dobré. Aha, aha. Tak já jsem jedna dotaz. Já nevím, jestli jste to už trošku jinak změnili, to jsem narazila trošku později, ale mě vlastně zajímá, jaký typ informací my získáváme tím, že někdo v tom ledu je živý, protože se nám to vlastně o něm říká. A potom nějakým jako širším reakci, co vás jako do toho výzkumu vlastně zajímá, co vám to říká, jakoby za, jaký typ informací nebo jaký typ jako kontextu příběhu, kterou chcete, co svým výzkumem dostat.
teda mě na tom fascinuje prostě, že ty ledovcové kory jsou teda jako třeba atmosférický, tak mě fascinuje upřímně, jak tam může něco vůbec přežít. A to jsou 10 000 let starých záznamy. A já třeba vezmu ten sediment, dám ho do lahvičky, chlapovice a ten mikroorganismální život vlastně nějak jako vznikne znova. A já tím často říkám, že to je spíš takový muzeum, že by to měli být.
těch situacích mohou. Tady se železo, který je pro ně ještě mnohem snáže odstupný, než právě to, co se nachází na povrchu, už prošlo nějaký cyklem, se dostalo se těch dál. Ten den železa je hodně a pro ty mikroorganismy je tady ten ohromně jako hodnotný, jak se to snadno sežerou. A co se týče těch rozsivek, tak ty právě potřebují vždycky tam mají dostatek, nebo jsou tu eukaryotické organismy, které jsou docela těžké, takže sedimentují postupně na dno. A aby přežili, tak ty mořské osypky se dokážou, mají takový stádium, vybudou spor, prostě takovou krabičku, kde se zavřou a tak nějak zakonzervují svůj vlastní život. Spadnou na dno pomocí nějakých mořských proudů nebo míchání, které už předtím třeba. Pomocí toho míchání se dostanou se zpátky na nějaký povrchový hladiny, kam dopadne světlo a se tím se prostě rozhybějí. Mně to přijde, že tyhle druhy života, které vlastně fungují na úplných časových škálách, mají takové to typy časovosti, které vlastně úplně překračují lidský život, když to bude ten nestálosti, tam se dokážou zamodlit dřív a přežít třeba 100 tisíce let vlastně v nějakém zapotřebném stavu a pak zase se prostě vrátí do nějakého aktivního stávy a takhle vlastně přežívat jako přes obrovské časové úseky. Tak mně přijde, že to může být nějaké taky inspirace pro vás lidi, hlavně když jsme konfrontováni s tím biologickým časem a v kontextu klimatické krize. A souhlasím s tím, že ten výzkum života, který má takhle odlišné principy fungování, může být i nějak společenský nebo kulturně inspirující pro nás lidi. To je zajímavý pohled. Možná by to pomohlo, ale říkám, že mě je to tak strašně, když to jako dokážu koupit, ale jako představit si to, to není možná by nám to mohlo počítat, či trošku počasí. A měla jsi někdy osobní zkušenost, která ti ten hluboký čas nějak zpřipravila? Třeba by se stalo, že byla na zem, nebo jestli to posunula? No, vlastně jenom, když jsem startovala Senegal, tak bylo docela zajímavé. My jsme datovali organickou kultu, která se nachází v sedimentu, který vydávají aktuálně od těch ledovců. A na to bude smějnice 14, která dokáže vám říct stáří, kdy to přestalo být ta organická hmota, nebo taky ten organismus předtím přestal dýchat aktuálně do své. A tohle to má nějaký maximum, a my z tohohle dokážeme na to sediment, který nedokážeme už na to sediment, který je starší, 42 tisíc let. To mi to dobře zvětšte. No. Potom se musím samozřejmě musí datovat něčím jiným. No a já jsem měl sediment, který prostě byl nedatovatelný. No, jsou to často mixy, takže se tam mixuje pleistocénní organika s holocénní a díky tomu přijde ty holocénní organiky, která prostě je mladší 12 000 let, tak se ty mixy můžou omlazovat relativně. A potom se nám to má organiku, která může být 15-10 tisíc let stará a porovnáváme ty sedimenty s čelou různých ledovců a třeba na tom Svalbardu, když tam máme fotky ze Špicbergu, tak tam mám právě jedné sedimenty, které jsou úplně nedatovatelné. Ostatně je to velký zdroj.
nebude vůbec nějaké dotazy. Mně přijde tohle jako taková jedna z vrchol toho, o čem se začít bavit, protože to trošku cítím ten teďka taky vlastně jako tu mystiku, která někdy možná sává z toho, se bavíme o takhle starý, jako hodně, hodně starých věce. Já jako filozof samozřejmě, jako to nějaké někdy se tomu stavují, přesto jak někdy v současné myšlení se právě i myslitelé inspirují právě jako hledání materiálu nebo dálosti, které přichází jako vznik lidské kultury a to do jaké míry právě nám to může říkat něco o tom, že jsme nikdy nebyli takový úplně centrem vlastně té planety a toho světa, jak jsme si v té naší kultuře často mysleli, že jsme tady vlastně miliardy let historie, které se vůbec vůbec netýkaly lidského druhu a to je možná takové momentu toho zdá vlastně přicházejí taky miliony a miliardy let života zase na zemi. Vlastně, když se bavíme o té klimatické krizi, tak se vždycky jako trošku ocitáme někde mezi takovou nadějí a beznadějí, když vidíme, že jeden druhý života jsou schopný obrovské míry adaptability na jedné straně, které bychom se možná mohli hodně učit, a zároveň si nemůžeme tím vytvářet asi alibi k tomu, abychom přestávali se snažit odvrátit tu katastrofu, kterou vlastně sami způsobujeme. Se na tohle vidí, jsme letos byli pro zkusky hodně kam kába, ale mně se na tom líbilo, že my máme řekl, že holce nebo jeho takovou píseň. On pro něj to samozřejmě, protože se zaměřil na ten kámen a pro něj bylo naprosto fascinující dostat se do Hronska a vlastně chodil nekoukno se nikdy před sebe, čišel jenom na zem a byl prostě říkal, tohle je prostě učebnice, tady bys napsal bakalářku, tady na mistrku, tam na kouknu, tu máš jako vyprostou práci. A opravdu je tam musel vidět ty procesy, které se učí vznik, ten kolozy, to on to tam viděl přímo takhle. Tak mě to fascinovalo. A ještě ty ledovce v tomhle to nám dávají taky další. Mezi oborová, že potřebujeme poznatky z biologie,
No to řekněte. Pro mě víc inspirující to, že my se prostě i v tom větáci ročníku fotografu si ho snažíme dívat na, řekněme, vědu jako na současně nějaké širší palety nějakých kulturních vztahů přírody. Takže je nám dává vlastně tu podletu, a pak tady máme třeba nějaké více výdobé podlety, nebo podlety, které jsou nějak více situované. A vlastně a pro mě by, mě by se hodně líbilo, myslím, že ten trend vlastně způsobem se nastartoval. Thank you.
vím, co jako dělá, ale jaký má velký mocnost. Ale nemůžu si ji představit. A pak, když se tak podívám pod tím mikroskopem, že je to toho kulička. A zase ji potřebuji nějak, ne, tak to mě má, že mě to nemůžu vidět jenom pod optikou. Tak si potřebuji třeba na barvu, aby vydávala světlo určitý vlnový dálce a já bych to mohla zvýraznit na fluorescenční mikroskop. Dá samozřejmě barvit různými typy barev a můžu vidět, které jsou kvalitní a které žijí. Takže tohle to můžu prostě Thank you.
does not only, yes, they are something alive which already moving, which is exactly similar to us, but then on top of it, they are this area of conditional life. So anyway, this is like very open general question about your strategies. Do you think people should care? Do you think they can care? Maybe, you know, like maybe for pragmatic reasons, just the anthropocentric reasons, maybe they would be just enough, which is, you know, just not right. Yeah, that's a great point. Like, it's highly emotional for me as well. For people, this is individual, I would say. Like, you can try to relate your listeners to your points or your history or your relationship with your but it depends how they like glaciers are like us, they have microbes and bottoms of them, we have super important microbes in them. And there's just this community and it's different than the cycles. It's just glaciers are basically the same as us. Just after someone told me, by the way, GPS and sent me to me. Like last year, this time temperature to the ice was here, so it just retreated by 30 meters, which was like, what the hell? Because you can imagine there is a winter when the ice does nothing or grows, so it can even somehow grow by a meter or a few meters. Is just getting postponed for the mountain season. They have the high mountain season just like 3 months, and most of the mountain just happens in front of your eyes, which is so terrible and absurd. It's not the ice rivers anymore. It really happens quite fast. So this was just photo of me, and I'm just standing there. I'm told these are the numbers that we need in the present situation that we can relate to. I think it's a really good strategy to make this analogy to everybody and to think about the intimate relationship to the microbes that we carry in our guts and the way how it relates to, you know, perhaps extending our notion of the body itself. Like, you made this analogy between the glacier and the body. So, there are